Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou ř3 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Děkuji, zopakuj po vás. Přečti, vyber a napiš. Na cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Přečtěte a vyberte. Buď ukažte, řekněte, a nebo pastelka. Sadaš češe ovoce. Přečtěte. Vyberte. Pekař peče housky. Rybář loví ryby. Malíř maluje pokoje. A jste připraveni. Takže jsme četli, vybírali a nyní budete již samostatně psát. Prosím, přerušte video, vyřešte cvičení a vraťte se, ještě porovnáme řešení. slibované řešení vidíme to celé tak ještě kousek obrázek rybář loví ryby r i b i tvrdá i tady to bylo napsané tečka na konci sadař češe ovoce o v O, C, E. Tečka na konci věty. Pekař peče housky. Pozor tady. H, O, S, K, I. Pozor, dvojky tička, dvě písmena O. Malíř maluje pokoje. P, O, K, O, J, E. Tady jsem zapomněl na tečku a tady ji nezapomenu. Tak, jak jste na tom vy? Že to máte správně? Já věděl, že vám mám věřit.